Tak po zkoušce samozřejmě úleva, úspěšné splnění, dokončení kurzu, takže jsem rád a je to fajn teď. Myslím si, že jo, že kurz splnil moje očekávání a jsem s ním celkově spokojený. Na kurzu mě nejvíc bavilo asi řešení příkladů v e-learningu, který byly ve 3 úrovních obtížnosti a ty poslední vlastně dost splňovaly, nebo byly dostatečně náročný. Vybral jsem si ho, protože mě zajímají webové stránky, chci je programovat, baví mě to a zároveň mi to přijde jako perspektivní do budoucna. Tak, certifikát mám, takže v plánu je hledání si nějakého zaměstnání, programování a ideálně ve webových aplikacích. Prezenční kurzy.